Tak mládeži, dámy, páni, chlapci, děvčata, kdo máte ještě zájem, zakupujte si vstupenky, žetony, pojďte se vozit, další prima jízda se pojede. Extreme Super Machine. Pozor, startujeme, odjíždíme. Jdu na extrémně pustí, protože je výška na poukej, na tento extrém je 150 cm minimální výška. Za chvíli, další zase bude za chvíli. O, příška. To je hezký pouky, dojď se padná, teda 2016, pravde. Je to konec jízdy. A ten si jo. Dajme, že se to vždycky drží se. Thank you.
výkony. Ale dobrý, 80 korun na trakce.